Takže u naší první pejsku, toto je bonusové video k loptě, ke kterému jsem vám řekl, že abyste se k němu dostali, tak musíte dát 150 lajků. Vy jste mě ohromně překvapili, místo 150 lajků už je tam nějakých skoro asi 500 nebo kolik, takže příště si určitě budu říkat o víc a užijte si to, zasloužili jste si to. Tohle video vlastně vzniklo tak, že jsem jenom testoval program od AMD, který vám umožňuje neustále snímat, co hrajete a ukládat si z toho highlighty. Následující highlighty byly zachyceny pouze během jediného herního zasedání s Ondenem, ve kterém jsme si to školili jak nikdy předtím. Bececle kek. Bececle kek. Oh yeah. Tomu říkám Golus baby. Co to udělal? On vyjel jako nad bránu a to skočil nebo co? Já jsem si byl jistý, že tady to dojede úplně v klidu. Ale bohužel bagr nemá takovou horskou sílu. Řekl jsem horskou? Yep. Já jsem jednou řekl horské kolo. No ale tak to je normální, že jo? Teda horse bike jsem řekl. Tak to už ne. Horse bike. To má tak 0,4 horsepower, vole. Není to nemožné. Kolik je jedna horsepower? No. To je síla dvou koní. Jakože jednoho povozu. Jako fakt? Mhm. To jsem dlouho nevěděl. Musím myslet, že to je prostě jeden kuň. No tak ne asi, vole. Takže dump. Nechtěl bych jenom umět loptičku. Dump Americans. Trabantil jsem toho, co šel ti pozadu. Po prdelce. Oh, fuck. Not in my house. Ne, já dám gola teďkon, skokej. Vidíš? Worry not. Jsi tak hrozně gravtipnej, když se sněš už takhle a pak ti to zkazej. Ještě zvykne. Koukni na to, já jsem prostě nevěděl vůbec. A tak jenom hop? Ten druhý bude s tím jezdí, vole, na druhé straně a mi to vejde. Škoda, že se neprojebal, to by bylo tak gloriozní. Nestihl jsem to. Pěkně, ještě! Ještě! Lurde! Oh shit! Tak tohle byla nejlepší akce ever. Počkej, jak těsně jsem to ještě dal prostě, on to zase ještě stihnul, vole. Co? Poslal jsem ho plavat! To by ten balon musel spolupracovat, vole! To je zmrt! Jak to, že to trefil, lidi tam jel asi z půl kilometru! Jdu po balonu! Tak nestíhám, jeď! Jeď, rychlejc, jo! Kámo, that's what she said ultimate! Jak to je moc. Go. Uhlus. To je dobrý kop. Do piči. Dík. Ne, noc dík. Ty byl namočený.